podvečer přejeme všem faninkám a fanouškům fotbalu. Brabec, Holek, Kosta, Vácha, Matějovský, Dočkal, Hušbauer, Krejčí a Lafata, tedy naprosto standardní sestava, z níž Bílek, Juhar, Kodr, Baez jako štítoví záložníci, Vukadinovič, Černý, Zvrhal a nahoře Škoda. Šancí měla možná více, byla velice účinná, šla rychle nahoru, Škoda odehrál výborný zápas, škoda, že ho neokořenil brankou pro Slávy, ale to, kolik šancí si dokázali slávisté vypracovat, je pozoruhodné. Ale určitě je to dobrý signál pro Miroslava Beránka, že v týmu je potenciál a že ty předchozí špatné výkony už jsou smazány a dá se na tom stavět to, co dnes Slávie předvedla ve druhé půli. Souhlasím. Musím říct, že ale znova zopakuju, Milan Škoda, tady to vidíme, přihrávky, zároveň zakončení, na tom měl lví podíl, přestože ten jeho výkon pro mě vyrůstá ještě tím, že on má menší podporu od ostatních hráčů, jako třeba David Lafata ve Spartě. Sparta se dostala... Přestože nedal penaltu, tak dvě branky ho rozhodly. Ano, on si vlastně pokazil v úvozovkách sám sobě hat-trick, protože na tento první gól nedokázal navázat proměněnou penaltou. No, ta penalta samozřejmě, on tam má takový to zdrobení toho kroku, malinko zpomalení, což si myslím, že ho možná malinko rozhodilo, že ta střela nebyla přesná. On se teď osamostatnil na druhém místě tabulky střelců, přeskočil Milana Škodu a schází mu dva góly na vedoucího Libora Doška. Já si myslím, že David Lafata zase bude bojovat o korunu střelců. To asi pokud bude zdravý, tak je to prostě tak dané. My ho vyhlásíme i hráčem utkání, ale nenabídneme vám rozhovor, protože na to dnes nemáme čas, ale uvidíte ho v dohránu. Slávia dnes směrem dopředu hrála velmi dobrý druhý poločas. Myslím, že si zasloužili, byli jsme si myslím lepší celý zápas, bohužel v druhý půli jsme zbytečně pustili do pár golových šancí, to jsme nechtěli, ale jinak si myslím, že...